Kolem dokola rostly četné palmy kokosové, oranže a citroníky, ale vše plané a nesoucí jen skromně ovoce. Přesto mi zelené citrony výborně zachutnaly, zvláště když jsem pak vymačkal jejich šťávu do vody a připravil si tak chladný, osvěžující a velmi zdravý nápoj. Měl jsem teď plné ruce práce zaměstnán sbíráním plodů a donášením jich domů. Rozhodl jsem se, že se opatřím hojnými zásobami rozinek, pomerančů a citronů, abych si zajistil na dobu dešťů, která se kvapem přibližovala. Nakupil jsem velkou hromadu hroznů, opodál ještě jednu, poněkud menší, a jinde jsem zas nahromadil hojně pomerančů a citronů. Vzav něco plodů sebou, vydal jsem se na zpáteční cestu odhodlán, že se ještě vrátím a všecko pak odnesu buď v pytli nebo v nějakém koši. Ale poněvadž jsem cestou domů strávil 3 dny, byl můj náklad značně poškozen. Šťavnaté hrozny se vlastní vahou rozmačkaly a zkazily, jenom několik pomerančů a citronů zůstalo neporušeno. Na zítří, dne 19. července, jsem si ušil 2 pytlíky, s kterými jsem se vydal pro svou sklizeň. Ale jak jsem ustrnul, když na místě hromady plných krásných hroznů jsem nalezl jenom ožrané a sem tam poházené zbytky. Domýšlel jsem se, že tu spoušť udělala nějaká divá zvěř, ale neměl jsem potuchy, která. Vida, že není možno, abych tu nechával ovoce na hromadě a sebou vzít, že je také nemohu, poněvadž by se cestou zničilo, vymyslel jsem jiný způsob. Natrhal jsem hojnost hroznů a rozvěšel jsem je po větvičkách stromů, aby mi uschly. Oba pytlíky jsem si pak naplnil vrchovatě citrony a pomeranči. Zpáteční cestou jsem se těšil pohledem na plodné a utěšené údolí, chráněné před bouří, vodnaté a hojně zalesněné. Vyčítal jsem si, proč jsem se usadil na nejhorším místě z celého ostrova. Počal jsem pomýšlet na přestěhování a pátrati, zdali bych nenašel v tomto půvabném a plodném údolí místo k bezpečnému obývání. Tato myšlenka mě dlouho zaměstnávala a svého času byl jsem jí velmi nakloněn, neboť mě krásná krajina tu zevábila. Ale když jsem o věci uvažoval déle, pomyslel jsem, že tu bydlím pěkně, na pobřeží, kde se třeba během času může něco přihodit, co by mě bylo na prospěch. Snad tak, jako kdysi mne, zažene jednou bouře v toto místo i jiné trosečníky. Věděl jsem, že sotva co podobného se kdy přihodí. Přece však se mi nechtělo vystěhovat se odtud do vrchů, mezi lesy, hluboko do středu ostrova, zlomit hůl nad svým osudem a považovat i spásnou příhodu netoliko za pochybnou, nýbrž přímo za nemožnou. Zdal jsem se tedy svého plánu na přestěhování, ale do krásného údolí jsem se tak zamiloval, že jsem tam trávil většinu zbývajících červencových dnů. Vystavil jsem si tam také jakousi besídku a ohradil jsem si ji kolem dokola 2 plotem do výše, kam až jsem dosáhl, a vyplnil jsem jej roštím. Tu jsem přebýval v bezpečí často po 2 nebo 3 dny, vcházeje a vycházeje přes ohradu po žebříku. Liboval jsem si, že nyní mám dům na pobřeží a v lesích letohrádek. Těmito pracemi jsem se bavil až do počátku srpna. Ale sotva jsem ohradu dokončil a počal se těšit ze svého díla, dostavili se deště a připoutali mě k mému pobřežnímu obydlí. Pořídil jsem si i v besídce pěkný stan z kusu plachty, ale postrádal jsem tu svou skálu, která mi skýtala záštitu při bouřích, aniž jsem tu měl jeskyňku, kam bych se byl uchýlil při zvlášť prudkém líjavci. Jak jsem již řekl, dokončil jsem počátkem srpna besídku a počal jsem se z ní těšit.
3. srpna doschly rozvěšené hrozny na výborné, dokonalé rozinky. Naštěstí jsem je zavčas sklidil, neboť v zápětí se dostavivší deště byli by je zničili a připravili by mě tak o nejlepší díl mých zimních zásob. Bylo jich na 200 hroznů. Sotva, že jsem sklizeň dopravil domů, počalo pršet a lilo více nebo méně den ze dne od 14. srpna až do polovice října, a to někdy tak vydatně, že jsem po několik dnů ani hlavu z jeskyně nevystrčil. Toho času mě překvapil nenadálý přírůstek v mé rodině. Staral jsem se několik dnů, kam se mi poděla kočka. Zaběhla se bez nejmenší stopy a již jsem se domníval, že asi někde zahynula. Až tu jednou ke konci srpna k mému velikému překvapení se vrátila, doprovázena 3 koťaty. Nemohl jsem to pochopit. Zastřelil jsem sice na ostrově divokou kočku, ale ta byla docela jiného druhu, než je naše evropská. Naproti tomu koťata byla čisté krve domácích koček, což mi zvlášť nešlo do hlavy. Ale tato 3 koťata mě později obdarovávala tak četným a obtížným potomstvem, že jsem je musel jako nemilý hmyz ze svého domova vyklidit. Od 14. srpna do 26. ustavičně pršelo, takže jsem vůbec nevycházel z bázně, abych nepromokl. Takto uvězněnému začalo se mi brzo nedostávat potravy. Odvážil jsem se 2x z domu a střelil jsem poprvé kozu, podruhé jsem ulovil velikou želvu, která byla pro mne hotovou pochoutkou. Zavedl jsem si takovýto pořad v jídle. K snídani jsem pojedl hrozen sušeného vína, k obědu kus kozího nebo želvího masa, které jsem opekl, nemá je potřebnou nádobu, abych si mohl maso uvařit nebo vyudit. K večeři jsem si obyčejně připravoval 2 nebo 3 želví vajíčka. Počas svého domácího vězení za doby dešťů jsem denně po několik hodin pracoval, zvětšuje svou jeskyni. Pokračoval jsem postupně jedním směrem, až jsem si prokutal nový průchod z jeskyně, který ústil opatřen dveřmi venku za ohradou. Ale neradoval jsem se příliš z tohoto nového zařízení, které můj příbytek otvíralo komukoliv. Už jsem se necítil za ohradou tak bezpečen jako dříve. Zdálo se mi, že jsem teď ohrožen, ačkoliv za celou dobu svého pobytu na ostrově jsem nespatřil nic, čeho bych se musel obávat. Vždyť největší zvíře, s kterým jsem se tu dosud setkal, byla koza. Dne 30. září. Dožil jsem se dnes šťastně 1. výročí svého příchodu na ostrov. Zářezy na kalendářním sloupu vykazovaly právě 365 dnů mého pobytu zde. Postil jsem se po celý den a trávil jej v nábožném rozjímání. Poklekl jsem v opravdové pokoře a vyznal se Bohu ze svých hříchů, doznávaje, že trpím spravedlivými tresty a dovolávaje se Ježíše Krista o smilování. Po celý den jsem nevzal do úst, až večer jsem pojedl kousek sucharu, hrozen sušeného vína a ulehl jsem s modlitbou na rtech, jako jsem byl i vstával. Až dosud jsem neděli nesvětil. Zapomínal jsem na ní ve své bezbožnosti a opomíjeje označovat jí na kůlu delším zářezem, znenáhla jsem se v posloupnosti dnů již nevyznal. Ale nyní, přehlédnuv znovu všecky zářezy, poznal jsem, že uplynul rok i rozdělil jsem jej dodatečně na týdny, označuje každý 7. den jako neděli. Tu však jsem poznal, že se mi nedostává do počtu 1 nebo 2 dny. Ponenáhlu i mého inkoustu povážlivě ubývalo i začal jsem jim více šetřit, zapisuje toliko nejvýznačnější události svého života. Nyní jsem rozeznal pravidelnost, s kterou se střídalo deštivé a suché počasí a učil jsem se zařizovat svou práci podle toho. Posud jsem musel draze platit za všechny své zkušenosti.
Chci tu vyprávět o jedné z nejdražších. Jak jsem se již zmínil, uchránil jsem několik ječných a několik rýžových klasů, které jakoby sami sebou vyrostly za dveřmi mé jeskyně. Bylo to asi 20 klasů ječných a okolo 30 rýžových. Bylo po deštích, slunce postupovalo k jihu a mně se zdálo, že je teď nejpříhodnější čas k sedbě. Skypřil jsem tedy kus půdy, pokud se to mým dřevěným rýčem dalo, rozdělil jsem políčko na dvě a visil na ně zrní. Ale při práci jsem si vzpomněl, že by přec nebylo dobře, abych se tak najednou zbavoval všeho osevu, poněvadž nevím, je-li právě teď vhodná doba k sedbě. Ponechal jsem si tedy pohrstce od obojího zrní a ostatek jsem visil. Přesvědčil jsem se později, že jsem se s dobrou potázal, neboť ani jediné ze zasetých zrn nevzešlo. Za nastalých horkých měsíců půda nadobro vyschla a neposkytla sedbě potřebnou vláhu k vzrůstu. Teprve po nově se dostavivším období dešťů zrní vzklíčilo jako nově zaseto. Když jsem tedy spozoroval, že má sedba neklíčí, vyhledal jsem vlhčí místo a odhodlal se k novému pokusu. Poblíž besídky jsem zryl políčko a v únoru, krátce před jarní rovnodenností, jsem je osil zbytkem zrní. Po březnových a dubnových deštích obilí vzklíčilo, bujně vzrostlo a vydalo pak přehojnou žeň. Ale i tak byla má sklizeň jenom skrovná, poněvadž osevu byla toliko troška, sotva půl měřice od každého druhu. Touto zkušeností jsem zmoudřel. Poznal jsem nyní, kdy je čas k sedbě, a zvěděl jsem také, že mohu sít a sklízet dvakrát do roka. Zatímco mé obilí rostlo, naskytl se mi malý objev, jehož jsem později výhodně využil. Koncem října deště ustaly a zvolna se vyčasilo, i navštívil jsem svou besídku, kde jsem již několik měsíců nebyl. Všechno tu bylo tak, jak jsem to kdysi opustil. Dvojitá ohrada besídky stála tu netoliko pevná a neporušená, ale její kůly, jež jsem přitesal ze stromu, vyrážely nyní dlouhými pruty, jako to činívají vrby, když byly přiřezány. Nedovedl jsem rozeznat, z kterého druhu stromů koli pocházely. Překvapen, radoval jsem se z jejich mladé zeleně a přiměřeně jsem přistřihl některé větve, které přečnívaly přes úroveň. Nikdo by nevěřil, jak tyto bezděčně zasazené stromy po třech letech vybujely. Ačkoliv ohrada měla 25 stop v průměru, přece větve zakryly jí záhy stínem, v kterém jsem pobýval za horkých dnů. Tyto zkušenosti mě přiměly, abych porazil ještě více kmenů a vysázel podobný živý plot kolem ohrady svého skalního příbytku. Sázel jsem kůly ve dvou řadách, asi 8 jardů od ohrady. Kmeny vypučely a rozvětvily se, poskytujíce mému příbytku netoliko stínu, nýbrž i ochrany, o čemž budu ještě později vyprávět. Poznal jsem, že zdejší počasí nelze rozdělovat po Evropsku na léto a zimu, nýbrž na období dešťů a období sucha, asi takto. Od půly února až do půly dubna deštivo. Slunce se blíží rovnodennosti. Od půly dubna po celý květen, červen, červenec až do půly srpna suché počasí. Slunce postoupilo od rovníku k severu. Od půly srpna do půly října deštivo a slunce se vrací na rovník. Od půly října až do půly února je sucho a slunce postupuje od rovníku na jih. Někdy ovšem bylo období dešťů kratší, nebo zastrvalo déle podle toho, jak vály větry. Po neblahých zkušenostech, kterých jsem nabyl po vycházkách za deštivého počasí, nikdy jsem už do deště nevycházel, pečuje o to, abych byl včas vším zásoben a mohl přes nepohodu zůstat i doma. Zaměstnával jsem se rozličnou prací, opatřuje si různé potřeby a náčiní, již se mi nedostávalo.
Tak jsem se například pokoušel o to, jak bych si udělal koš. Ale všechno proutí, které jsem si nařezal, bylo příliš křehké a k pletení se nehodilo. Poznal jsem, kterak mi výborně prospělo, že jsem jako chlapec často a se zálibou pozoroval ve svém rodišti košíkáře při práci. Jisa jako děti bývají velmi učelivý a pozoruje dobře postup výroby, i sám často o práci se pokoušeje, naučil jsem se tomuto zaměstnání, takže mi nyní nechybilo nic, leda vhodné proutí. Tu mě napadlo, že bych snad mohl užít prutů z živého plotu kolem své ohrady, že budou snad právě tak ohebné jako pruty vrbové nebo topolové, kterých užívají v Anglii. Na druhý den jsem se vydal k svému letohrádku a nařezal jsem slabší pruty, které se výborně osvědčily. I vzal jsem sekírku, vypravil se znovu na místo, kde jsem měl hojný výběr. Brzy jsem nařezal velikou otep prutů, rozložil jsem je v ohradě, aby uschly, a pak jsem je dopravil domů. Za nastálých dešťů jsem se pak pustil do pletení. Upletl jsem koše na vynášení kamení a jiných věcí, jakož i koše způsobilé k uchovávání rozmanitých potřeb. Ačkoliv to byly poněkud neohrabané výrobky, přece mi posloužily dobře. Později jsem si opatřil celou zásobu košů, abych, jakmile se některý opotřeboval, měl hned náhradu. Snažil jsem se vyrábět koše silné a dosti hluboké, abych v nich mohl uschovávat obilí, až se moje sáčky roztrhají, nebo až má žeň bude hojnější. Když jsem šťastně překonal tyto nesnáze, které si vyžádali drahně času, pomýšlel jsem, zdali bych si nedovedl opatřit ještě tyto nezbytné věci. Předně jsem neměl nádoby, do které bych uschovával potřebné tekutiny, mimo dva soudečky naplněné rumem a několik lahvic, některé obyčejného tvaru, pak čtyřhrané láhve košové, jichž užívali k zásobování pitnou vodou, lihem a podobným. Neměl jsem nádoby k vaření, leda veliký kotlík, vynesený z lodi, který se však nehodil pro svou velikost k vaření malých kousků masa a polévky. Pak ještě jednu věc jsem těžce postrádal, totiž dýmku. Několikrát jsem se o to darmo pokoušel, jak bych si ji udělal, až se mi to konečně podařilo. Po celé léto, nebo lépe po všechny suché měsíce, zaměstnával jsem se pilně pletením košů a vysazováním živého plotu. Zmínil jsem se již, jak jsem toužil seznatit celý svůj ostrov, jak jsem se vypravil údolím potoka k onomu místu, kde jsem si vystavil besídku, a jak jsem dospěl až tam, kde se otevřel pohled přes opačný břeh ostrova na volné moře. Nyní jsem se rozhodl, že se vydám přes ostrov ke druhému břehu. Vzal jsem pušku, sekiru, svého psa, poněkud více prachu a olova než obyčejně, do pytlíku jsem strčil dva suchary, řádnou porci rozinek a vykročil jsem z domova. Brzy poté, když jsem došel ke konci potoka a minul svou besídku, otevřel se mi k západu pohled na moře a na druhou stranu ostrova. Poněvadž bylo neobyčejně jasné počasí, spatřil jsem pojednou v dálce na obzoru zemi, ale nemohl jsem rozeznat, zdali je to pevnina nebo jen ostrov. Byl to hornatý pruh země, který se táhl dlouhým pásem na jihozápad. Řekl bych, že je vzdálen od mého ostrova dobrých 10-11 mil. Nevěděl jsem, která pevnina by to byla, patrně snad některý z výběžků jihoamerického pobřeží, a pak jistě jsou na blízku španělské osady. Ale je možné, že krajina je obydlena lidožrouty, a kdybych byl býval vyvržen na ono pobřeží, kdo ví, jak by se mi bylo vedlo. To mě smířilo s osudem, jaký mi prozřetelnost připravila, a počal jsem věřit, že ona všecko nejlépe řídí. Utišil jsem se a zanechal jsem neužitečné nespokojenosti. Uvážil jsem ještě, že náleží-li ono pobřeží Španělům, pak jistě jednoho dne zahlednu některou z jejich přijíždějících nebo vracejících se lodí. Ale je také možné, že je to jedna z končin osídlených divochy, kteří se zdržují v Brazílii a v osadách španělských.
Pak jsou to ti nejhorší, takzvaní kanibalové, aneb lidožrouti, a ti neušetří nikoho. Zabijí a sežerou každého člověka, který jim padne do rukou. Takto přemýšleje pokračoval jsem v cestě jen zvolna. Poznával jsem, že tato druhá strana ostrova je mnohem utěšenější nežli ona, kde je mé obydlí. Všude krásné lesy a hojnost šťavnatých, kvetoucích lučin. Celá hejna papoušků se tu zdržovala a přál jsem si, abych tak jednoho z nich ulovil. Ochočil bych si ho a naučil bych ho i mluvit. Po delší námaze se mi podařilo chytit jedno mládě, které jsem tyčkou srazil se stromu. Zotavilo se za chvilku a já je odnesl domů. Ale trvalo kolik let, než jsem je naučil několika slovům, aby dovedlo na mne zavolat mým jménem. Vylíčím později, jak tato nevinná hříčka mě jednou řádně vystrašila. Můj výlet mě velice potěšil. V údolí jsem zahledl zajíce, nebo cosi jim podobného, a lišky. Lišili se ovšem značně od druhu mě známého, a když jsem některé zastřelil, poznal jsem, že nejsou k jídlu. Přesto jsem se nemusel příliš honit za potravou. Všude jí bylo hojnost a k tomu velice chutné. Měl jsem na vybranou strojího masa, buď kozí, holubí nebo želví. Připočtu-li k tomu všemu ještě rozinky, tu ani Ledenhelský trh by mi neposkytl lepší pochoutky nad tyto. Ačkoliv postavení mé bylo žalostné, přec bylo tu dosti, zač bych měl děkovat. Nepotřeboval jsem se plahočit za kouskem jídla, žil jsem v hojnosti, ba takřka jako labužník. Na své cestě jsem obyčejně ušel jenom 2 míle za den. Tu jsem zabíhal, tam jsem se vracel, stále něco nového objevuje, takže jsem večer uléhával velice znaven. Buď jsem vylezl na strom, nebo jsem usínal na zemi, ohražuje se plotem styček, vysázených od stromu ke stromu, abych se probudil, kdyby mne divoká zvěř přepadla. Sestoupiv k moři, úžasl jsem nad množstvím želv, které tu pokrývaly břeh. Tu jsem teprve poznal, v jak nepříznivé končině jsem se usídlil, kde za půl třetího roku jsem nalezl sotva 3 tyto živočichy. Hnízdila tu i nesčetná hejna rozličných ptáků, z nichž mnozí mi byli známí, některé však jsem nikdy předtím nespatřil. Právě z těchto někteří měli velmi chutné maso, ale mimo takzvanou tučnici, čili alku, žádného z nich jsem neznal. Mohl jsem jich tu postřílet podle libosti, ale šetřil jsem prachem i olovem, pomýšleje spíše na to, jak bych ulovil nějakou kozu, která by mi poskytla obživu na dlouhý čas. Ale ačkoliv tu bylo koz daleko více než na mé straně, přece mi bylo velice nesnadné se k ním přiblížit, poněvadž krajina byla rovinatá a zvířata mě vydělají z dálky. Uznávám, že tato část ostrova byla daleko půvabnější než ona, kde jsem se ubytoval. Přesto jsem nepomýšlel ani v nejmenším na přestěhování, neboť jsem si na svou jeskyni tak zvykl, že jsem se tu cítil jako doma a má cesta po ostatním ostrově připadala mi jako putování cizinou. Postupoval jsem nyní k východu ustavičně podle břehu asi 12 mil cesty. Tu jsem ustal a zarazil na místě veliký kůl na znamení, kam až jsem dospěl. Umínil jsem si, že se podruhé vydám podle břehu od svého obydlí stále na západ a obejdu ostrov až k tomuto místu. Ale o tom až později. Naspět jsem hodlal jít jinou cestou, domnívaje se, že nemohu zbloudit, neboť jsem stále přehlížel velikou část ostrova. Ale zmýlil jsem se. Nebyl jsem ještě ani 3 míle od pobřeží, když jsem se ocitl v hustě zalesněném, vršky obklopeném údolí, kde jsem na dobro ztratil směr a nezbývalo mi, než abych se řídil toliko podle slunce. Ale na neštěstí bylo v údolí tak mlhavo, že jsem slunce ani nespatřil a po několika denním potloukání jsem se musel vrátit opět ke kůlu a pustit se starou cestou k domovu, ke kterému jsem došel po delším putování, neboť dny byly parné a ručnice, sekira i ostatní náklad mě zle tížily. Na této zpáteční cestě vyslídil můj pes malé kozle a chňapl po něm. Ale já přiskočil a vyprostil jsem je živé z jeho zubů.
Těšil jsem se, že si je odvedu domů, neboť jsem často zatoužil polapit jedno nebo dvě kůzlata a založit si chov ochočených koz, který by mi skýtal obživu v čase, kdy již nebudu mít střelivo. Uvázal jsem kozle na provázek spředený z několika konopných vláken, jež jsem vždy nosil sebou, a nikoliv bez nesnází dovedl jsem je až do besídky. Tam jsem je zavřel a pospíchal k domovu, kde jsem již přes celý měsíc nebyl. Nikomu nevypovím, s jakým uspokojením jsem vešel do svého starého hnízda a ulehl v závěsné síti. Po cestě, na které jsem zakusil nepohodlí a strádání, ocenil jsem teprve svůj spořádaný příbytek. Všecko mě tu tak zalahodilo, že jsem si umínil, že pokud budu živ, na tak dlouho se již z domova nevzdálím. Po celý týden jsem nic těžkého nedělal, abych se trochu po cestě zotavil. Většinu času jsem se zaměstnával důležitou prací. Hotovil jsem totiž klec pro svého papouška Žvanílka, který se zatím se mnou spřátelil a již zdomácnil. Vzpomněl jsem si také na své ubohé kozle zavřené v ohradě besídky, že je musím nakrmit a přivést domů. Vypravil jsem se za ním a nalezl jsem je na polo vyhladovělé na místě, kde jsem je byl zanechal. Uřízl jsem několik čerstvých větviček a hodil jsem mu je. Pak jsem je chtěl uvázat a odvést domů. Ale nebylo toho třeba, neboť kůzle hladem tak skrotlo, že za mnou běželo samo jako psík. Dával jsem mu pak pravidelně žrát a zvířátko bylo tak přítulné, důvěřivé a krotké, jako by u mne bylo odjakživa a nikdy mě nechtělo opustit. Nadešel čas podzimní rovnodennosti, sní doba dešťů a já trávil 30. září stále ještě sám a opuštěn. V den druhého výročí svého příchodu na ostrov neměl jsem o nic více nadějí na vysvobození, nežli přede 2 lety. Užíval jsem dne, rozpomínaje se vděčně na všechna dobrodění, jichž mi tato samota poskytla a bez kterých by má bída byla neskonale horší. Děkoval jsem Bohu, že mi otevřel oči a že jsem se cítil ve své samotě šťastnější, než bych byl mezi lidmi obklopen vší rozkoší, kterou svět poskytuje. Děkoval jsem Bohu, že svou přítomností ve mně a svým milosrdenstvím mi nahradil společnost a vyvážil všechny útrapy mého osamělého života. Děkoval jsem Bohu za pomoc a útěchu, že mě sílil v důvěře a v naději, že mě po všechen čas mého života neopustí. Teď mi teprve vysvětlo, kterak nynější můj život se všemi svými bědami je mnohem šťastnější, nežli má ničemná, ohavná a zvrhlá minulost. Mé útrapy i mé radosti se nyní úplně proměnily. Má přání namířila k jiným cílům a mé náklonosti se značně odchýlily od oněch, jimiž jsem dříve hověl. Když jsem dříve vycházel buď na lov, nebo abych se ohlédl po krajině, často mě náhle zachvacovala úzkost a srdce mi ustávalo pomyšlením, kterak jsem tu sám a sám v pustině mezi horami a lesy, jako zajatec, vězněný věčnými zámky a závorami oceánu, na dobro bez naděje na spásu. Uprostřed největšího poklidu zachvátily mě tyto myšlenky jako bouře, takže jsem lomil rukama a plakal jako dítě. Často mě napadaly i při práci a tu jsem usedal s povzdechem, s očima k zemi zadívanýma nejednou i po 2 hodiny. To byly nejtrpčí chvíle. Ale když se žalost vylila v slzách nebo si ulevila nějakým slovem, hoře opadlo a bolest povolila. Teď jsem se posiloval jinými úvahami. Denně jsem čítal písmo a čerpal jsem z něho útěchu svých dnů. Jednoho jitra, velice sklíčen, otevřel jsem Bibli a utkvěl na těchto slovech. Jsem s tebou stále a nezatratím tě nikdy. Zdálo se mi, že tato slova byla napsána pro mne. Proč ke mně promluvila právě ve chvíli, kdy bídou zkrušen, cítil jsem se opuštěn Bohem i všemi lidmi? Dobrá,
řekl jsem si. Pakli mě Bůh nezatracuje, co na tom, že celý svět mě opustil? Neboť co by mi bylo platné, kdybych celý svět získal a neměl Božího požehnání a jeho milosti? Od této chvíle jsem si ujasnil, že v této pusté samotě mi kyne více štěstí než kdekoliv jinde na světě, a proto jsem děkoval Bohu, že mě osud zanesl v tato místa. Nevím však, proč jsem se zachvěl při této myšlence a neodvážil se jí vyslovit. Kterak můžeš být jenom takovým pokrytcem, zvolal jsem, a předstírat, jako bys děkoval za tento svůj stav, v němž se namáháš být spokojen, ale z kterého bys nejraději vyvázl. Zarazil jsem se tedy poněkud ve své nerozvážnosti. Přesto však jsem upřímně děkoval Bohu, že mi otevřel oči, abych poznal svou nezřízenou minulost a litoval jí. Otvíraje i zavíraje svou Bibli, nezapomínal jsem nikdy chválit Boha, že vnukl mému příteli v Anglii, aby přibalil k mým věcem tuto knihu, aniž jsem ho o to žádal, i za to, že mě napadlo, abych ji vynesl z lodních trosek. Takovými úvahami a takto rozhodnut začal jsem třetí rok. Ačkoliv jsem nenudil čtenáře výčtem rozličných drobných prací, jako jsem to činil v líčení prvního roku, přece mohu říci, že jsem sotva kdy zahálil. Rozdělil jsem si pravidelně svůj čas podle určitých denních prací. Nejprve jsem se modlil a četl v Bibli, což jsem činíval denně třikrát. Pak jsem si vyšel s puškou na lov, ovšem jen za pohody, čímž jsem každého jitra strávil obyčejně 3 hodiny. Potom jsem si vařil spolapené nebo zastřelené kořisti svou krmy. Tak mi uběhla většina dne. K poledni, když slunce stálo nad hlavou, bývalo takové horko, že jsem ani nevycházel. Teprve 4 podvečerních hodin mohl jsem užít práci. Někdy jsem však pracoval hned ráno a na lov jsem vycházel teprve k večeru. K tomuto skromnému času, jehož mi bylo dopřáno k práci, připočteme ještě obtíže, s kterými jsem se potkával. Okolik času připravil mne jenom nedostatek nástrojů, nedostatek pomoci a zručnosti. Tak například prkno, které jsem potřeboval k zařízení police, přitesával jsem celých 40 dní. 2 zruční tesaři opatření potřebnými nástroji nařezali by 6 takových prken za půl dne. Při práci jsem si počínal takto. Prkno, které jsem potřeboval, musilo být široké a proto jsem si vyhlédl náležitě tlustý strom. Trvalo to 3 dny, nežli jsem jej podtěl, a ponové 2 dny osekával, nežli byla kláda připravena k další práci. Pak jsem namáhavě přisekával a otesával kládu na obou stranách, až jsem s ní snáze mohl pohnouti. Zvrátiv trámec na bok, vyrovnal a přihladil jsem nejprve 1 stranu, pak jsem si podobně počínal i na 2. straně, až jsem posléze vyrobil prkno na 3 palce tlusté a po obou stranách hladké. Nechť každý posoudí, kolik práce vyžadovalo takové dílo. Ale prací a trpělivostí jsem překonal nejednu překážku. Snad se to i poněkud vysvětlí, proč za tak drahně času jsem vykonal jen tak málo práce, neboť holýma rukama a bez pomoci vykonáme jenom s největší námohou to, co bychom pořídili jinak lehce a v krátkosti. Přesto trpělivou prací jsem se domohl mnohého, takže mi žádná z nezbytných potřeb nechyběla. Blížil se listopad a prosinec a s nimi nadcházela doba ječné a rýžové žně. Oseté políčko bylo nevelké, jak už jsem dříve pověděl, neboť následkem úplného nezdaru prvního pokusu vysil jsem sotva pohrsti od každého druhu obilí. Přesto mi tentokrát kynula hojná žeň, ale tu náhle ohrozil mou úrodu nový nepřítel, jemuž jsem se sotva ubránil. Byly to především kozy a pak zvířata, která jsem pojmenoval jako zajíce,
jimž sladké klasy natolik zachutnaly, že ve dne v noci navštěvovali mé políčko a ožírali je tak, že mnohá stébla ani nevymetala. Nevěda si jiné rady, ohradil jsem políčko kolem dokola plotem, ovšem že nikoliv bez námahy, neboť bylo naspěch. Ve třech nedělích jsem byl s prací hotov. Za dne jsem několik škůdců odstřelil a večer jsem přivedl psa, který uvázán na blízku ke kůlu po celou noc hlídal a štěkal. Tak zůstalo mé políčko nepřátel ušetřeno a obilí utěšeně dozrávalo do žní. Ale jako dříve trpělo osení od zvěře, tak nyní zase ptactvo ohrožovalo dozrávající klasy. Jednoho dne při pochůzce kolem svého políčka spatřil jsem je obklopeno hejnem rozmanitého ptactva, jež zpovzdálí vyčkávalo, až přejdu. Namířiv pušku, střelil jsem do nich. Ale v tu chvíli zdvihlo se jiné hejno, které se skrývalo v obilí a jež jsem dosud nepostřehl. To mě zarmoudilo, neboť jsem tušil, že takto bych v několika málo dnech pohořil se svými nadějemi, takto bych se asi nikdy nedočkal žní a neušel nouzy. Nevěda si jiné rady, umínil jsem si, že se odtud bez nutné příčiny nevzdálím a budu hlídat své políčko ve dne v noci. Když jsem pak prohlížel způsobenou škodu, shledal jsem, že klasy jsou z valné části ozobány. Ale že obilí bylo ještě zelené, nebyla škoda tak zlá. A já doufal i takto ve slušnou sklizeň, když se mi podaří zachránit zbytek. Nabíjel jsem ještě pušku a chystal se k odchodu, když jsem spatřil, že zloději klidně dále vyčkávají rozsazení v okolním stromoví, až se vzdálím. Úmyslně jsem poněkud poodešel a v skutku sotva mě ztratili z dohledu, jeden po druhém slétali se zas do obilí. Tu už jsem pozbyl vší trpělivosti, věda, že každičké zrnko, které mi užírají, znamená pro mne v budoucnosti celý pecen. Přiblíživ se tedy, vypálil jsem do nich a tři jsem zabil. Prozatím jsem byl spokojen. Sebrav oběti, naložil jsem s nimi, jak to v Anglii dělají, s nenapravitelnými zločinci. Pověsil jsem je na výstrahu všem ostatním. Je těžko uvěřit v účinek, jakým zapůsobilo toto opatření. Nejenom, že se ptáci už neodvážili znovu do obilí, nýbrž opustili vůbec tuto část ostrova a neukázali se tak dlouho, pokud výstražní provinilci tu viseli. Byl jsem tomu rád, že se mi to tak povedlo a koncem prosince jsem sklidil druhou žeň tohoto roku. Hnětlo mě, že jsem neměl ani srp, ani kosu, abych obilí požal. Vzal jsem tedy jednu z širokých šavlí, které jsem vynesl z lodi, a udělal jsem z ní jakou z takou z kosu. Ale protože mé políčko bylo jen skromné, neměl jsem s žatvou mnoho práce. Ostatně uřezával jsem toliko klasy, jež jsem odnášel ve velikém košíku, který jsem si upletl. Doma jsem zrní rukama vymnul a dokončiv tu práci, poznal jsem, že z oné trošky osevu sklidil jsem podle odhadu asi 2 měřice rýže a 1/3 měřice ječmene. Zaradoval jsem se nad takovým výsledkem v naději, že dá-li Bůh, budu jednou míti svůj chléb. Ale tu se mi zas naskytly nové nesnáze. Nevěděl jsem, kterak zrní rozemelu, kterak mouku zbavím plev, neměl jsem potuchy, kterak na chleba zamísím, ani kterak jej upeku. Tu mě napadlo, že by nebylo dobře, abych již nyní užíval ze skromné žně, ale že bude lépe, když všechnu svou sklizeň zase vysiju, a tak jsem i učinil, rozhodnut, že prozatím se budu pokoušet, kterak bych se opatřil všemi věcmi potřebnými k mletí a k pečení chleba. Pustil jsem se tedy do práce. Myslím, že málo kdo si uvědomuje, jakého množství nejrozmanitějších pomůcek je potřeba, než z půdy vydobudeme zrní a uděláme z něho konečně jedinou věc, které se říká chléb. Já, člověk postavený takřka bez pomoci doprostřed přírody, jsem si těžce uvědomoval tyto věci od onoho dne, kdy jsem sklidil první hrst daru podivně a znenadání se mi naskytnuvšího. Především jsem neměl pluh, ba ani rýč,
kterým bych půdu nakypřil. Pravda, udělal jsem si před časem rýč dřevěný, ale s tím se pracovalo v skutku také jen dřevěně. Ačkoliv jsem se na něm tolik dní hmoždil, než jsem jej udělal, před se brzy opotřeboval, jež to neměl železné pobití. A práce s takovým nástrojem byla nejenom těžká, ale i nevalná. Přesto jsem se zatím spokojil a pracoval jsem trpělivě. Když jsem obilí visil, neměl jsem brány, abych je zavláčel. I chodě sem a tam po poli, tahal jsem za sebou těžkou větev a tak jsem půdu spíše uškrabával, nežli uvláčel. Když osení vzrostlo a obilí dozrávalo, poznával jsem, čeho všeho je třeba k jeho ochraně i žatvě. Viděl jsem, že nemám, na čem bych úrodu odvezl, čím bych ji vymlátil a kde bych obilí uložil. Potřeboval jsem i mlýnek na mouku, síto, neměl jsem kvasnice, ani sůl do zadělání, ani pec, kde bych chléb upekl. Leč přes všechny tyto nedostatky obilí bylo pro mne neocenitelným darem. Čekala mě tedy zdlouhavá a namahavá práce, ale nebylo pomoci. Času jsem měl nazbyt a proto jsem vyhradil několik hodin denně tomuto dílu. Umínil jsem si, že ze sklizně ničeho neužijí, dokud nenahromadím dostatečné zásoby, a tak mi zbývalo celých 6 měsíců na přemýšlení a na vynálezy, abych se opatřil vším, co budu potřebovat v hospodářství, až budu mít dostatek obilí. Nejprve jsem musel vyhledat větší pole, poněvadž jsem nyní měl osevu na 2 jitra. Ale nežli jsem to učinil, hmoždil jsem se přes týden s výrobou rýče, který pak ještě za mnoho nestál, a pracovalo se s ním 2x hůře, nežli s pořádným nástrojem. Obdělal jsem pak 2 veliké kusy půdy na blízku jeskyně a ohradil jsem je dokola živým plotem, vysázeným z prutů onoho stromu, o němž jsem věděl, že se snadno ujímá a rychle bují. Strávil jsem plné 3 měsíce na těchto pracích, neboť bylo právě deštivé počasí a často jsem nemohl ani na krok z domova. Zatímco venku pršelo a já musel sedět doma, zabýval jsem se papouškem a učil jsem ho mluvit. Brzy se naučil vyslovovat své jméno a pěkně i hlasitě vyžvatlal Pol. První slovo, jež jsem tu na ostrově zaslechl z jiných úst, nežli ze svých. To ovšem byla jen má zábava, neboť jsem se zabýval zatím jiným úkolem, jak bych si totiž udělal hrnce, bez kterých jsem se nedovedl obejít. Uvažoval jsem, že najdu-li vhodnou hlínu, podaří se mi udělat hrnce, které na horkém slunci vyschnou a stvrdnou tak, že budou dosti pevné, abych do nich mohl dávat rozličné suché věci jako obilí, mouku a podobné. Umínil jsem si tedy, že zhotovím několik takových velikých džvánů a budu do nich uschovávat, co je potřeba. Čtenář mě snad polituje, anebo se mi vysměje, až mu povím, jak neobratně jsem si s hlínou počínal, jaké nepodařené, směšné a pitvorné věci jsem dělal, jak mnohý z mých výtvorů se zhroutil či rozpadl pro nedostatečnou tvárnost a hustotu hlíny. A kolik jich popraskalo, když jsem je vystavil slunečnímu úpalu, kolik se jich rozpadlo již suchých při prvním doteku. Co jsem se nalopotil, nežli jsem vyhledal vhodnou hlínu, nežli jsem ji nakopal, uhnětl a dopravil domů, nežli se mi konečně podařilo, abych z ní vyvedl 2 ohavy, jimiž se neodvažuji říkat džbánek.